No tam vzadu neslyšíte, on Miloš nemá mikrofon a jako generál, která už je asi dost ochraptělej, tak právě valil útoku na Zimní palác a má v ruce oprátku, já si trochu začínám bát. A ne, jestli cara oběsili, nebo jestli ho setli. Já jsem prostý civil, mě do toho netahejte. Prý jsem, teď nevím, jestli jsem jako cár, nebo jako car. Ale carevna, už to tady má taky, no vidíš. No, že teď jsme spíš jak novou manželé, abych to typoval. Domání, tyjo. Ježiš, mě nepejpůjde po jenom auroře. Jsem si nevzal plavky. Tak já to tady nechám. Tak to jenom musí držet, jinak si na to udrž. A kdyby? Jako si, tak si to já to ukončím, já se nechám rychle oběsit a už budeme pokračovat, jo? Ježišmarja, pojď kapánek dopředu. Jo, jo, tak. Dobrý, tak. Lebo Bene, mě by si napřed napsal závěť. To už nestihnu. Tak a zase mě vemte k tomu Zimnímu paláci, páč, já tam mám nějakou robotu. Kteří jsou ochotní dát amnestii komukoliv, tak já jsem taky dostal amnestii, byl jsem propuštěn. Dnešní večer je zachráněn. Tak děkujeme ochotníkům.
Vodku, no z Barčí, no. Tak děkujeme za připomenutí tohoto významného výročí. Já jsem jim tam poznamenal, jo, když vidíte, kolik jich je, oni říkali původně, že to je jako překvapení. Já říkám, no to je těžko překvapení, když celá Barča návaná u nás šatně vzadu, že? Tak oni se teďka budou převlíkat, takže teď je tak půl hodiny neuvidíme. Ještě ten křížník si nějak otáhněte, ať nám nepřikáží. Já myslím, že by asi ostatní pak dělali test na alkohol, kdyby řekli, že byli v tanečních a praštili se o Auroru. Tak, přátelé, vy všichni ostatní, pojďte tančit. Pánové, vyzvěte dámu a postavte čtverky, prosím.